Ahoj, vítejte na Smartmanii, za kamerou vás zdraví Jirka Hrma a v dnešním videu se podíváme na zařízení z kategorie nositelné elektroniky, představíme si chytré hodinky nebo chytrý sportovní náramek Samsung Gear Fit. Tohleto zařízení bylo představeno na tiskové konferenci v Barceloně na konci února, my jsme byli u toho a hned po premiéře na sebe tenhle ten kousek elektroniky zcela po právu poutal pozornost. Nejenže se jedná o elegantní doplněk, ale také o jakousi prodlouženou ruku k vašemu telefonu, která dokáže zobrazovat nejen informace o datu a času nebo třeba počasí, ale zároveň poslouží jako monitor vaší aktivity, případně také zvládne zobrazovat notifikace v trošku omezené formě, poslouží jako přehrávač, ovladač hudebního přehrávače a nabízí ještě další funkce, které si právě v následujících minutách ukážeme a tradičně se nejprve podíváme, co se nachází v základním balení. Samsung Gear Fit, ten chytrý náramek nebo chytré hodinky, chcete-li, vám dorazí v takovéhle krabičce v podobném designu, jako je třeba u Samsung Galaxy S5. V balení dále najdeme nabíječku s takovouhle vaničkou na druhém konci. Na té vaničce najdeme pětici konektorů a do té vaničky ty hodinky takhle jednoduše zacvaknete a rázem se začnou nabíjet. Akumulátor má kapacitu 210 mAh, to samotné nabití z 0 na 100 trvá necelé 2 hodiny a pokud vás zajímá, jak jsou na tom hodinky s výdrží, tak při běžném používání Samsung uvádí výdrž zhruba 3 až 4 dny a já tuhle tu hodnotu mohu potvrdit. Aktuálně ty hodinky jsou v provozu třetí den bez připojení nabíječku, vidíte, že už máme téměř večer a když se podívám do informací o baterii, tak vidíte, že nám zbývá ještě 20% kapacity baterie, to znamená na ten čtvrtý den bychom se bez problémů dostali a já ještě doplním, že v těch předchozích dnech jsem ty hodinky opravdu hodně zatěžoval, ukazoval jsem je přátelům, ukazoval jsem ty funkce, jaké mají a co všechno vlastně umějí, takže ta zátěž tady na tu baterii byla přece jenom trošku výraznější a myslím si tedy, že bez problémů Gear Fit 4 dny výdrže při aktivním používání zvládnou. Obsah balení nám potom uzavírá takováhle brožurka, příručka pro rychlé seznámení, pro rychlý start. Chytrý náramek Gear Fit je kompaktní a lehký, ta hmotnost je necelých 70 gramů, při nošení na ruce o něm samozřejmě budete vědět, nicméně není to nějak těžké zařízení a na té ruce se nosí celkem dobře, i při běhání, při sportovních aktivitách mě ten náramek nějak nevadil. Já jsem si je rovnou nasadil na ruku, ten řemínek je také pevný, je škoda, že k tomu třeba ještě Samsung nenabízí nějaké kožené náramky, a musíme se tedy spokojit s tímhletým základním v téhleté černé barvě, nicméně k dispozici budou i náramky třeba ve žluté, v červené, v oranžové a v pestřejších variantách. Ty hodinky nebo to samotné tělo se z toho řemínku dá takhle jednoduše vyjmout. Tohleto tělo je opravdu hodně lehké a tady potom máme tedy ty piny pro připojení nabíječky a tady máme ještě senzor tepové frekvence pro měření srdečního tepu, když ty hodinky máte na ruce. Na přední straně máme displej s úhlopříčkou 1,84 palců, jedná se o zakřivený Super AMOLED panel s rozlišením 432 na 128 pixelů, který má 6 úrovní podsvícení nebo úrovní regulace jasu. Takhle vypadá ta nejnižší úroveň, tam vidíte, že opravdu, nebo spíše nevidíte, že opravdu není toho mnoho vidět, ta se hodí třeba pro noční zobrazení, ta trojka nebo čtyřka, tu jsem používal já, to je taková ideální hodnota, i vzhledem k zátěži baterie a pětka nebo případně potom šestka režim venku se hodí právě pro používání ve venkovních prostorách nebo v místě, kde je opravdu výrazné sluníčko, abyste si na tom displeji něco přečetli a ta čitelnost je i tak poměrně slušná. Já si myslím, že pro potřeby recenze a pro lepší ukázku si ten strojek nebo ty hodinky, ten díl z toho náramku vyndáme, z toho řemínku, protože se nám to přece jenom bude lépe ukazovat. No a samotná komunikace toho Gear Fitu potom je zajištěna pomocí aplikace Gear Fit Manager, kterou si stáhnete z obchodu od Samsungu. Nainstalujete si ji tedy do kompatibilních zařízení. Aktuálně Samsung s hodinkami Gear Fit podporuje 17 zařízení. Je tam S4, S3 a další ty deriváty jako S4 Zoom, S3 Mini, S4 Mini, Galaxy Mega, Galaxy Note nebo tablety řady Note Pro. A neoficiálně na návod najdete potom na Smartmanii, tak ty hodinky můžete používat i s jinými zařízeními s operačním systémem Android 4.3, ale oficiálně to zatím je možné pouze s telefony nebo tablety značky Samsung. Chytré hodinky Gear Fit mají vlastní systém, není tady žádný Android, není tady žádný Tizen, je tady uzavřený systém typu RTOS, Real Time Operating System, a bohužel Samsung k němu nenabízí žádné SDK, což je trochu škoda, protože vývojáři by potom mohli třeba přidávat další zajímavé aplikace, ale díky tomuhle tomu omezení a tomu, že není dostupné SDKčko, tak budeme právě závislí jenom na tom, co nebo jaké funkce tam přidá přímo Samsung.
Hodinky také mají, nebo pyšní se stupněm krytí IP67, ta sedmička, šestka v názvu značí, že jsou kompletně prachuodolné a sedmička, že vydrží z hloubce 1 metru po dobu 30 minut. Já tady mám jednu takovou příhodu. Před několika dny jsem ty hodinky zkoušel právě ve výřivce a shodou okolností jsem ukazoval to, jak se dají vyndat. Tohleto tělo mi z toho náramku vystřelilo a zapadlo mezi takovou kovovou konstrukci do té výřivky a ten náramek, než se ta výřivka ukončila, než se vypla, tak tam bylo zhruba 30 minut položený v té vodě, tak jsem se měl trošku strach, zase si nic nestane, protože bohužel tu výřivku nebylo možné vypnout. Naštěstí ten náramek nebo ty hodinky přežily bez problému, takže odolnost vůči vniknutí vodě je úplně perfektní a ani nemusíte se bát, když vám třeba zmoknou, když vám někde spadnou do vody, do kaluže, že by se s nimi něco stalo, opravdu to bez potíží vydrží. GearFit je vybavený dále Bluetooth ve verzi 4.0, tam je právě zajištěna ta komunikace s chytrým telefonem a v těle najdeme dále akcelerometr, gyroskop, měřič tepu, ten má tady čidlo na zadní straně a je tady také funkce krokoměru. Pojďme se rovnou na ten krokoměr podívat. Takhle vypadá hlavní obrazovka, na tu se ještě podíváme za chviličku. Tady si aktivujeme funkci krokoměru, vidíte, že teď je krokoměr aktivní. Já když tady s těmi hodinkami budu trošku máchat, tak samozřejmě ten krokoměr oblbnu, ale tady nám počítá ty jednotlivé kroky a také odhaduje vzdálenost, jakou jste ušli a počet kilokalorií, které jste spálili. Co se týče citlivosti a přesnosti, tak s shodou okolností jsem běhal na pásu, dal jsem si tam právě vzdálenost 1 km, která byla přesně změřena a aktivoval jsem také krokoměr, tady jsem si přímo v režimu cvičení aktivoval režim běhu. No a měřil jsem, jaká tady bude odchylka a ty hodinky GearFit nám tu vzdálenost trošku nadhodnocují, zatímco já jsem uběhl kilometr, tak na GearFitu mi to ukázalo při tom režimu běhání, že jsem uběhl 1200 metrů, takže na kilometru mi to 200 metrů přidalo a to je docela velká odchylka, tak třeba tohle to ještě Samsung odladí, protože ta přesnost měření zatím není úplně 100% a hodinky rozhodně tu vzdálenost trošku nadhodnocují. Já mám hodinky zpět na ruce a to z toho důvodu, abych vám ukázal další zajímavou funkci. Pokud je chcete aktivovat, tak tady na horní hraně se nachází tlačítko, které když stisknete, tak se displej rozsvítí. V případě, že ty hodinky máte třeba na ruce a chcete se podívat, kolik je hodin, máte je podél těla, tak jednoduše tu ruku zvednete a uděláte takovéhle gesto a vidíte, že ten gyroskop nám ten pohyb také vyhodnotil a rovnou displej aktivoval, což je docela šikovná funkce, já jsem si na ní zvykl a nemusíte tedy ty hodinky, když chcete vidět, kolik je hodin, aktivovat nebo zapínat tlačítkem, stačí pouze mávnout rukou. Já se dále přesunu na telefon, podíváme se na aplikaci GearFit Manager od Samsungu, která právě slouží pro práci a pro správu těch hodinek. Jenom pro lepší nastavení si tady ten displej překlopíme do vertikální polohy, aby nám to na videu bylo lépe vidět. A podívejme se tady do první položky, což je návrhář stylu domovské obrazovky. Z téhleté nabídky si rychle a jednoduše můžete ten vzhled té obrazovky přizpůsobovat. Vidíte, že se nám to v reálném čase upravuje a mění rovnou na těch hodinkách. Dále tady máme možnost hodiny, kde najdete celou řadu různých stylů a vzhledů, jak mohou ty hodinky vypadat. Stačí jenom kliknout, tyhle ty se nám tady ještě stahují, tady je potřeba chviličku vydržet a rovnou se nám načtou, aktivují. Mně se nejvíce líbila tahle ta varianta se zobrazením času, data a počasí. Můžeme jít tady také do nastavení a tady si potom aktivujete, zda chcete datum zobrazovat nebo nezobrazovat, takže je to celkem pěkně přizpůsobitelné. A potom je tady také ještě položka rozložení, ve které si právě upravujete rozmístění těch položek tady nebo těch nabídek tady v nabídce hodinek tak, aby vám to vyhovovalo právě tak, jak vy potřebujete. Takže to je tedy základní možnost přizpůsobení těch hodinek. Dále je tady funkce S-Health, respektive provázání s aplikací S-Health. Když právě používáte ten krokoměr v hodinkách, tak tady si vám ty data rovnou do té aplikace S-Health synchronizují. Můžete si tady nastavit interval synchronizace v rámci několika hodin, případně tu synchronizaci provést ručně. Ten 24-hodinový interval, myslím, zcela postačuje, vždycky zkrátka večer, nebo jak máte nastaveno, tak se vám ty hodnoty přinesou přímo do aplikace S-Health. A když se tady potom vrátím do toho krokoměru, tady si potom mohu vybrat data zařízení k zobrazení, buď to z mobilního telefonu, případně z GearFit a ještě testujeme hodinky Gear 2. Když se přepnu na ten GearFit, tak vidíte, že ty kroky mám synchronizované, vidíme tady potom v žebříčcích a právě ta data tedy z hodinek se mi rovnou přesouvají nebo synchronizují s aplikací S-Health, což je rozhodně docela sympatická vlastnost. Dále je tady zajímavá položka oznámení,
Tady si můžete nastavit celou řadu notifikací, může se vám tady zobrazovat náhled zpráv, které vám přijdou jako notifikace, případně když se nějaká notifikace objeví, takže chcete nechat vypnutý displej, v tom případě i když notifikace na ty hodinky dorazí, tak se displej neaktivuje. No a tady je asi nejzajímavější a nejdůležitější věc a to je zpráva aplikací, které vás mohou notifikovat. To znamená, vy tady máte aplikace, které když mají notifikaci na telefonu, typicky třeba Gmailový klient, Facebook, přijde vám zpráva, tak které aplikace mají do těch hodinek poslat tu notifikaci a které naopak mají být neaktivní, takže si to můžete pěkně odfiltrovat. Jednotlivé notifikace můžete na hodinkách spravovat skrze nabídku oznámení. Tady vidíte právě poslední notifikace z nějakých nastavených aplikací. Ty jednotlivé notifikace můžete hromadně odstranit. Podíváme se třeba na notifikaci z Facebooku, rovnou si tady takhle přečtete, stejně tak jako třeba e-mail. I když v případě e-mailu se nezobrazí celá ta zpráva, ale jenom část a další už potom musíte přečíst přímo na tom spárovaném zařízení. Pokud vám někdo volá, tak to hodinky umějí také velmi šikovně notifikovat. Samozřejmě prostřednictvím hodinek nelze telefonovat, nemají v sobě zabudovaný mikrofon, ale alespoň vás notifikují, rovnou si to ukážeme. Vidíte, že právě vám někdo telefonuje a vy ten hovor můžete odmítnout nebo přijmout přímo na telefonu a případně takhle odmítnete třeba i s textovou zprávou, že právě nemůžete, že se ozvete později, případně ty textové zprávy tam jsou ještě další, které si můžete předefinovat. Takhle tady vypadala ukázka toho hovoru, slyšeli jste teďka, že nám na ten telefon, z kterého jsem volal, přišla SMSka právě, že nemohu aktuálně hovor přijmout, takže to opravdu funguje. No a podívejme se ještě tady do nabídky nastavení, kde si můžete nakonfigurovat, co se stane v případě dvojitého stisku toho tlačítka na horní hraně. Já tady mám přednastavený přehrávač médií, rovnou takhle zmáčknu a mělo by se nám spustit právě přehrávání na tom telefonu. Teď to tedy úplně nechce fungovat a už se nám to chviličku to trvalo, byla tady nějaká prodleva. Mohu tady odsaď potom ty skladby jednotlivé přepínat, případně také regulovat hlasitost, snižovat nebo zvyšovat. Takže tady mám i základní ovládání toho hudebního přehrávače. Tolik tedy ukázka té aplikace Samsung GearFit Manager. No a my se pojďme ještě podívat zpátky na jednotlivé nabídky těch hodinek. Máme tady teďka ten režim překlopený právě do toho zobrazení takhle nastojato. Ten gyroskop, ten obraz automaticky nepřeklápí, ono by to ani nedávalo smysl, protože jak hýbete s rukou, tak by se vám neustále měnil. Nicméně tady v nastavení si právě upravíte to, jak chcete ten displej natočit, to zobrazení. Mně osobně při přenášení nebo přinošení na ruce vyhovoval více tenhle ten režim, ale ten vertikální, ale někomu samozřejmě může více přijít ho ten horizontální, který se nám určitě bude teďka hodit právě pro točení a pro potřeby videa. No a pojďme si tedy projít jednotlivé nabídky. Takhle tedy, jak už jste viděli, vypadá ta hlavní obrazovka s informacemi o datu a času. Gestem doleva tady máme rovnou krokoměr, který nám měří ty kroky, krokoměr můžete pozastavit. Dále tady máte různá cvičení, když jdete si zaběhat, tak jednoduše spustíte běh a aplikace monitoruje tu vaši aktivitu, dále je tady chůze nebo cyklistika a také turistika, tady potom máte historii toho vašeho cvičení, kolik jste toho nachodili a další aktivita. Co je trochu škoda a co mi nedává moc smysl, vzhledem k tomu, že tady máme měření srdečního tepu, tak já pokud si pustím třeba cvičení a dejme tomu, že si jdu zaběhat, pustím tady tu aktivitu, to takhle vypadá. A teď se vrátím zpět, dejme tomu, že běžím a chci si změřit srdeční tep. Zmáčknu položku srdeční tep, dám start a vidíte, že během cvičení, že se mi objeví ta hláška, že během cvičení nelze měřit tep, což je trošku nelogické, protože právě třeba během toho běhu bych si chtěl změřit, jaký mám tep, ale to bohužel není možné. Lze to pouze v případě, že se zastavíte, že tu aktivitu ukončíte a potom už ten měřič tepu je funkční, což vám rovnou ukážu. Tak teď už když dám start, tak by mělo dojít k měření, samozřejmě já ty hodinky nemám na ruce, ale už to jde. Tak to zkusíme ještě jednou, teď už nám tady dochází k tomu měření. A co je ještě zajímavé, aby ten výsledek byl co nejvíce relevantní, tak musíte být v klidu. To znamená, že zapomeňte, že třeba při běžení či při běhu budete si ten tep měřit, je potřeba se zastavit, aby ten výsledek byl právě co nejpřesnější, takže ta funkce taky tady není úplně 100% a přece jenom mohlo by to být ještě vyřešeno maličko lépe. Tady jsou tedy ty aktivity pro monitorování právě vaší aktivity a dále tady máme funkci oznámení, kde máme ty notifikace, tu už jsme si ukazovali, tady ty notifikace jednotlivé odstraníme a nabídka je už potom pěkně čistá a prázdná. Dále tedy zmíněný ovladač médií pro na ovládání hudebního přehrávače v telefonu a dále je tady potom také funkce najít zařízení, když nevíte, kde máte telefon, jednoduše stisknete
a slyšíte, že už nám na pozadí tady hraje S5, která právě se hlásí o slovo, když je někde ztracená, tak takhle ten telefon můžete na dálku prozvonit. Samozřejmě v případě, že ty hodinky jsou v dosahu přes Bluetooth tohoto zařízení, v opačném případě máte smůlu. Mrkneme také do nabídky nastavení. Tady vidíte, že Bluetooth připojení je aktivní a kapacita baterie aktuálně nám zbývá 13%. Tady máme také nastavení hodin, podobně jako v té aplikaci GearFit Manager, nicméně ne tak komplexní, tady si vyberete ještě celou řadu pozadí. A potom tady také máme ještě nastavení displeje, kde si můžete upravovat nejen tu úroveň toho jasu, ale také si nastavit, zda jste pravák nebo levák, tady v té nabídce použité zápěstí, jednoduše se přepnete. Rotace obrazovky, časový limit pro vypnutí toho displeje, velikost ikonky domů, to vypadá potom na té hlavní obrazovce, tak tam jsou ty ikonky takovéhle větší. Vidíte, že každá ta nabídka zabírá vlastně celý jeden displej na místo třech těch původních. A potom také nastavení dvojkliku té akce pro tohleto horní tlačítko. Takže vidíte vlastně, že obdobná funkcionalita, jakou nabízí GearFit Manager, tak je přímo v nabídce nastavení. Tady pak potom máte svůj profil, který se synchronizuje s aplikací Ezhel. Tam si nastavíte věk, výšku, váhu a ono vám to ukazuje, jak spalujete kalorie. A tady už potom jenom můžete ty hodinky restartovat a tady máme informace potom o softwaru aktuálním, jenom vidíte, jakou tam máme verzi, jakou právě testujeme. Takže takhle vypadají chytré hodinky, chytrý sportovní náramek Samsung Gear Fit. Rozhodně se jedná o hodně zajímavý doplněk, který nejenže pěkně vypadá, ale díky tomu zakřivenému displeji zkrátka poutá pozornost. Hodí se velmi dobře právě pro zobrazování nejrůznějších notifikací z toho zařízení, i když pozor, třeba ten e-mail si tam nepřečtete celý nebo nějaké delší texty, ale jsou tu právě nějaká jistá omezení. Třeba u toho krokoměru, tak tam ta vzdálenost odhadovaná, kterou ty hodinky si myslí, že jste ušli, tak je trošku nadhodnocená oproti reálu. Stejně tak je škoda, že třeba měření srdečního tepu nemůžete měřit při aktivitě, při běhání a musíte se zastavit, musíte být v klidu. Takže ty funkce nejsou ještě úplně dotažené, ale to se třeba dočkáme u některé z dalších generací, protože přece jenom tohleto je takový první průkopník, první vlašťovka v tomhletom segmentu nositelné elektroniky. Co se mi nejméně líbí, tak je rozhodně vysoká cena, přece jenom 4990 Kč za tenhle ten kousek elektroniky je vzhledem k tomu, co to umí, docela hodně. Já doufám, že ta cena během následujících měsíců spadne dolů, za takové 3000 už to bude určitě zajímavější zařízení, ale za téměř 5000 je ta cena opravdu hodně vysoká. Samozřejmě Samsung měl akci, když jste si koupili S5, tak jste k tomu dostali ty hodinky zdarma, bylo to pro prvních asi 120 uživatelů, ale tahle akce už je dávno pryč a samotná cena těch hodinek tedy rozhodně není nízká, není zanedbatelná, ale jinak se jedná o zajímavý doplněk, zajímavé příslušenství, které má své mouchy, ale rozhodně s ním vyniknete, protože se jedná o něco nového, nositelná elektronika, to bude teďka trend následujících let. A tohle je tedy takový první průkopník, chytré hodinky, chytrý sportovní náramek Samsung Gear Fit. Pokud máte k zařízení nějaké otázky, využijte prostoru v komentářích na smartmania.cz, také najdete textovou recenzi. Pokud se vám video líbilo, budu rád za kladné hodnocení, případně také nezapomeňte, pokud si nechcete nechat ujít naše další videa, přihlásit se k odběru našeho YouTube kanálu a já se u některého z dalších videopohledů na smartmania.cz budu opět těšit na viděnou.